Ishikawy jsem se přemístil do města Naha. Je to nádherné okinavské město, které je plné života, pobřeží, opravdu je tady skvělé. A přináším vám druhé okinavské okénko. Tentokrát na téma původ čaje mača a nová vyhláška. A tato dvě témata spolu velmi úzce souvisí. Co se týče původu, ano, i my víme samozřejmě, že v roce 1191 zen mistr Eisai přenesl myšlenku pití čaje z Číny do Japonska. Ano, i my víme, že někdy od 7. 8. století se začaly různé byliny a i samozřejmě čaj do podoby nějakého prášku v Číně mlít. Ale stojím si za tím, že s pravým mača to má pramálo společného, protože až teprve dokonalá technika semletí a zastiňování dalo čaji mača tu pravou podobu a toto vzniklo v Japonsku. Takže stojím si za tím, že originál je pouze jenom jeden a chcete-li opravdu vychutnat mača a jeho vlastnosti, hlavně v jeho plné podobě, rozhodně volte vždycky jenom originál. A je úplně jedno, jestli je to od nás, anebo od kohokoliv jiného. Co se týče nové vyhlášky, tak zhruba 8 let jsme upozorňovali na to, ještě se k tomu vrátím v jednom z dalších okének, tak upozorňovali jsme na to, že vlastnosti práškových čajů z Číny jsou diametrálně odlišné oproti pravému mača z Japonska. Po 8 letech se zadařilo, vznikla nová vyhláška, ta původní byla z roku 1997, takže po opravdu takřka 30 letech se realizovala vyhláška nová. Ta vyhláška se netýká samozřejmě jenom mača, ale týká se čaje a kávy obecně, kde se definuje i třeba rooibos čaj, myslím, že tam je cibetková káva, se definuje, takže musím se přiznat, že jsem měl z této vyhlášky opravdu upřímnou radost, protože nejenom mača, ale i ostatní produkty získávají svoji ochranu a je to jedině dobře, protože prodejci falešných náhražek vlastně zneužívají dobrých jmen těchto produktů, ať už je to cibetková káva nebo mača nebo cokoliv jiného, tak vlastně zájem mají pouze jenom o to balamutit zákazníky a s tímto je teda konec. Jak jsem říkal, chválená byla 1.7.2023, nebo platná je od 1.7.2023 a obchodníci měli rok na změnu. To znamená, od 1.7.2024 již nebude možné nazývat práškové čaje, které nejsou z Japonska slovem mača. Opravdu důrazně doporučuji si na toto dávat pozor a proč na to tak apeluju a proč jsem vlastně proč mám takovou nenávist vlastně k práškovým čajům z Číny, protože já nijak nespochybnuju samozřejmě kvalitu čínských čajů, sypané jsou asi jako dobré, ale mám zkušenosti opravdu velmi bohaté s testováním práškových čajů z Číny a prostě nikdo mě nepřesvědčí o tom, že ten čaj je dobrý, ale o tom někdy příště. Takže podporujte prodejce, kteří nakupují pouze z ověřených zdrojů a originál z Japonska. A dejte svému zdraví zelenou. Ahoj.